Aloha přátelé, já vás opět zdravím a vítám vás u dalšího dílu z našeho Techitu na verzi 1.5.2. Teďka se nacházíme u našeho query a jak vidíte, tak to query už je u konce. Už vidíme bedrock, ale bohužel se tam nemáme jak dostat v tuto chvíli. Takže to budeme muset nějak pak zkusit. Itemu nám to zanechalo hodně, no a přesuneme to query a přemýšlel jsem, že půjdeme asi tady tím směrem. Takže uvidíme za chviličku, jak to query dopracuje a tady ten sosáček, ta jehla, ten laser se vysune nahoru. To je úplně nádherný pocit, když to prostě vidíte, jakou díru vám to udělalo, jak to krásně vlastně dopracovalo. Tak, naštěstí to nenarazilo na lávu, což jsem docela rád. Protože ono to jakoby se zarazí o tu lávu a dál už to nepracuje, jo, takže jsem se o to nemusel starat. Tak, předposlední řádek dodělává a jde na poslední řádek, super. Jinak teďka za kamerou jsem docela přepaloval, nějaký itemy jsem i předělával, už vidíte, jak to jde krásně nahoru, nějaký ty itemy jsem předělával, jakoby zase, že jo, z cobblestone jsem prostě upgradeoval až pomalonku na ten jíl. Tak, motory stále běží. Já právě chci vidět, jestli se vypnou sami. A nebo jestli budou furt čerpat to uhlí. A půjde to vlastně nikam. Furt to někam běží, ta elektřina. Tak, jo, teďka musím z toho slést, protože ono to samo začne odebírat tady to, pokud se nemýlím. Tak, furt to někam šlape. A, buk. Tak, zatím se nic neděje. Tak, ale. Tady už přestal běžet. Tady furt běží, takže já takhle z toho uhlí vyberu. Protože mi přijde, že to tam je zbytečný. Furt to někam posílá proud. No. Takže páně, je to na nule, no. Jak vidíte, i temu ho diamant. Prkneme se, tady nic. Tady nic, tady taky nic. Tady nic a jednu truhlu jsem mi nechal záměrně. A to tady tu, ne, tady tu dole. A když na ní kliknu, tak ejhle, máme 14, tedy 15 diamantů, to je úplně bomba. Tak, motory už doběžely. Jo, já musím vlastně zničit tohle a ono to zničí tady tu ohrádku, jakoby. Tak, to bychom mohli zničit hned. Tak. Jo, a jak vidíte, tak už prostě jsou tady díry, už to začíná mizet pomalu. Tak, no, každopádně, co teď? Teďka tady budu mít spoustu práce, ale to samozřejmě si nechám až za kameru a přesunu ho asi sám, protože to bude na dlouho. Tak. OK, ten motor semhle taky můžu takhle položit, to je jedno. Teďka se naplní vodou, to taky nevadí. No a my jdeme pokračovat v tom, v čem jsme minule skončili. A to sice loďkou, raketou. To zní i lépe. Tak, já sem hledám zase nějaký uhlí, protože toho máme. Máme málo energie. Co to dalo? Silver a dalo to lead. Tak, tady připaluju nějaký ještě zlato, už jsem chtěl říct železo. A chci vám ukázat, co mi to taky dalo. Dalo mi to pulverized sheeny metal, když jsem přepaloval. A vzniklo to vlastně z ferous dustu, dalo by se říct. Ono se to teda nazývá jinak, když je to v dustu, ale to vlastně z prášku tady toho ingotu, tady ty cihly. Nevím teda, k čemu to je, ale určitě se to k něčemu dá použít. A já se podívám, co se z toho kraftí. Ty brďo, receptu je tady docela dost. Pulverize číny metal. No, já se podívám, jestli ten prášek se na něco ještě dá využít. Jenom na tu cihlu. No, nevím. Uvidíme, třeba to v budoucnu nějak využiju. Tak. Materiálu mám dost, ale já si vezmu tohle, pak si vezmu tohle a tohle. Tak. Počkat, a ještě tam zase začínám zmatkovat. Zase tady hodíme tohle. Tohle to si vezmu.
Jak vidíte, jak jsem si tady upgradeoval ty chesty, jak jsem o tom mluvil. No a teďka si to musíme udělat takto. To bude moc. Já se podívám, kolik toho vůbec potřebuju. Mám tady 6 a potřebuju 32, což znamená, že zachraňte mě s počítama, potřebuju 26 ještě. Pokud se nemýlím teda. Takhle, 21, 22, 3, 4, 5, 6, tak, super. Takhle a takhle. A teďka takhle a takhle. Houby, tak to potřebuju půlku. Takhle. Tak, hovořil jsem totiž, že toho potřebuju půl staku. Takhle, 32 máme půl stak. Takže já tady zahodím tohle. A zase píšu rocket, raketu a uděláme si teda tady tu. Ono je to teda crafting úplně stejný, akorát rozdíl je tady v tom, jo. No, v té truhle a my si tam dáme 3, takže tak. Jasně, takže teďka potřebuji redstone torčku, takže ta je takhle a tyčku. Já mám ještě ploty, protože já jsem hodně zabíjel a já vám taky můžu ukázat. A dal jsem si semhle na střechu ty hlavy, oni teda moc nejsou teďka vidět. Tamhle jsou vidět líp. Jo, strašně mi padaly i z creeperů, který jsem střílel lukem, takže super. Tak, jdeme pokračovat. Já si vezmu, počkat, zase jdu špatně. Tohle to si vezmu a uděláme si tohle. Ne, ještě ne. Napřed tu torčku musíme udělat. Tak, takhle, tak. A máme špičku. Ono se to jmenuje i zajímavě. Nose, can, nebo con, nevím. A nose to zní jako nos. A přesně tak by to mohlo i sloužit. Tak, pak potřebuji tohle, to je v pohodě, 4 tarity. To jsou zase invary, jo. Takže já si tady vezmu invary a vezmu si, jo, ty máme u sebe. A potřebuji 4. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Tak. Tak, super, máme 4. Takže si je uklidíme semhle. A ještě potřebuju tohle. To je křesadlo, tlačítko. Wow, cínkem, tohle. OK, takže já potřebuju tohle, potřebuju cín, ten máme tady. A co tam bylo? Co tam bylo? Jo, to byl cín, super. Pak tady to je cín. Tady to je železo a křemen. A pak potřebuji kámen. Ten tady máme poslední. Takže, já se tam jdu podívat, jestli tam mám nějaký křemen. Případně si ho dodělám. Tak. Ukaž. Jo, super. Takhle a já jsem si nevzal to železo. Taková malá chybka, kterou samozřejmě napravím. Tak, jedno železo. Železo máme tady, tak a jdeme na to. Jdeme na ten crafting. Potřebuji tlačítko, super. Teďka potřebuji teda zapalovač, ten se dělá takhle. Máme zapalovač. A co dál? Tak, jasně, já si dám takhle v otazníku, abych to viděl. Teďka potřebuji teda cínkem, ten se dělá z cínu. Pak potřebuju ten oxygen fan, nebo co to je. Takhle. Oxygen vent, ventilátor. Tak, tohle, tohle a tohle. A tohle. A jak jsem počítal, že mi zbylo 9. Tak. Teďka potřebuji 3 truhly a ty bych měl mít někde. Já mám 2, jo. Nevadí. Uděláme si další, jestli mám dřevo. Nemám dřevo. Nevadí, já tady mám tyhle ty věci. Tak. Šup. Uděláme si teda truhlu. Šup. Tak. No a můžeme si sestavit raketu, ale ještě předtím. Jak to oddaluju, co? Ještě předtím, než si sestavíme raketu, si sestavíme stojan na raketu.
a je ideální, že nám dodělalo to query, protože já si toho vezmu takhle víc, protože já bych chtěl dát tu startovací plošinu tam, kde bylo query. Tak, tady to je Rocket Launchpad, startovací plošina pro tu naší raketu, s tím, že vlastně pak z toho vznikne jeden kus. Tak, já tady odevzdám tyhle ty věci, počkat, co tady odevzdáme, tohle. Jasně, já se ještě podívám, jestli mám všechno k té raketě. Jo, tak jsem asi počítal dobře, ale jeden mi zbyl. Počkat, takhle. 2, 4, 6, 8, jasně. Takže tady ten heavy duty plating, vlastně ten hrudník, nám zbyl jeden, to nevadí. Tak, to se určitě v budoucnu použije taky. OK, tady máme ještě ty železní bloky, tam uklidím taky. No a co teďka? Teďka si vezmeme nějaký dřevo, protože si chci udělat tyčky a chci si udělat žebříky. Tak, ani nevím, kolik budu potřebovat žebříků. Asi hodně. Tak. Jo, tady je to. Takže takhle. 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 Šup, šup, šup. Tak, a máme 33 žebříků. Mám lopatku, doufám, že ta nám bude stačit. No a proč tady ten materiál? Protože, poněvadž jelikož a protože si to tady chci prokopat. Chci si to prokopat až dolů. A chci startovat ze spodu. Tak. Teďka, jestli tam spadnu, tak budete svědky největšího failu. Tady vlastně byla mezera, co? Jo, tady je ta mezera, dobrý. Já ji takhle zastavím. O, štěrk. Tak, super. Já mi si tady takovou startovací plošinku. Doufám, že to bude nějak vypadat, rozumně. Pak bych si třeba časem tady mohl udělat i schůdky, nebo tak něco. To všechno plánuju. Ale to tak off-screen, jakoby, aby. Tak. Takhle vylezu nahoru radši, abych pak tam někde neuvíznul a nemusel zase vyskakovat. Tak. Hele, takže ještě mám 4, jo. Wow, a teďka bych se měl si radši takhle držet trošičku při zemi. Tak. 4, takže ještě takových 5 kostek můžu ukopnout. To je 1, 2, 3, 4, 5. Tak, ale jak vidíte, tak nám tady fakt zbylo spousta materiálu. Tak, já vylezu. Ani nevím, jestli to vytěžilo. Vlastně nevytěžilo to žádnej ten obsidian, protože jsme tam nebyli u lávy. Nevadí. Tak, já potřebuji nějaký dřevo, ale. Takže já si udělám sekírku. Doufám, že vás to nebude nudit. Že budu tady trošičku kutat ještě. Tak. Potřebuji 3 a tyčky jsem zdělal všechny, že jo? Jo. Tohle se mi nechce používat. To je to rubrový dřevo. Madonna mia, co teda budeme dělat, když nemáme dřevo? Zkusíme to. Kolik nám dáš dřeva? 3. No. Nic jiného bohužel se nedá dělat. Tak. Tak a... Tak, tak, tak. A máme sekírku, že jo? Starý známý dobrý recept. Tak. A vykutáme tam třeba ten největší strom. Uvidíme. Zase nechci chodit nějak daleko. O, zrovna prší. Tak, jinak je to tady fakt docela slušná planina, no, jsem z toho udělal. Tak, hop nahoru. Koukám, kde je nějaký největší strom. Asi tamhle, jak jsou ty kakaový boby, nebo ne, to je malinký. Tamhle. Tamhle je velký strom. Tady to je rubber, proto jsem ho tady taky nechal. Protože to mně přijde škoda ho ničit, protože dává gumu. Pryš. Tady se to teda jmenuje rubber, ale v tom Technic Packu 1, 2, 5, 5, wow, neumím se zase vyjadřovat. 3/4 na 6 pryč. hop. V tom Technic Packu vlastně to byl rubber, jo. Nebo
pryč, prostě pryskyřit se. Tak. Hop. Sebral jsem to, super. Já se kouknu, aby tady nic nezbylo. Tady nám něco zbylo. Já nerad plejtva materiálem, takže to chci sebrat všechno. Tak, super. No a jdeme si udělat další žebříky. Ale nepůjdeme domů, ale uděláme si to přes ten Philosopher's Stone, řekněme. On je to teda jinak stone, ale Philosopher's Stone, řekněme. Filozofický kámen, dalo by se to tak nazývat. Tak, hop a hop. Tamhle ještě zbyla jedna ta věc. To zábradlí, nebo jak by se to dalo nazvat. Tak, jinak tady mám dva. Minium Stone se to jmenuje. Vždycky vypadne. Tak, Cčko a máme crafting table, že jo. Tak a teďka takhle, třeba z půlky. Tak, ono to má stejnou texturu, jo. No a teďka si z toho uděláme, počkat, žebříky, ale uděláme si to takhle. Tak. Šup. A tohle z toho nahoru a šup. A máme 27 žebříků. Ani nevím, jestli jich tolik budeme potřebovat. Tak zase dolů. Kontroluji čas, aby všechno bylo v pohodě. Aby jsme nějak extra nepřetáhli, protože bych to pak musel střihat. A co si budeme povídat, tak když tam je moc střihů, tak z toho stejně divák moc nemá, že jo. Tak. Já jen doufám, že tady nebude láva někde, tyjo. Neměla by být, ale. Hele, železo, super. To můžu tady vytěžit taky. Tak. To víte, no, nemoc prostě. Mining. Pískovec. Hlínu sem spíš dáme asi. Tak, sice to bude hrát všema barvama, ale... To, že jo. Tak. Vypleskáme tam zase další žebříky. Tak, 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 tak. Wow, už jsem myslel, že padám, tyjo. Tak, mám jich pět žebříků. A vy, jak si můžete všimnout, a jak jsem i zmiňoval, myslím, v prvním díle, že to bylo, tak ten, mi to zase vypadlo, ten konec prostě té mapy je úplně rovný, jo. Takže prostě si tady jakhle můžete chodit. Tamhle, hele, jeden jediný blok, koukám, že je vejš, ale jinak prostě je to rovinka, jo, což je super. Tak, dáme další žebříky. Ty brďo, ono jich bude potřeba ještě hodně, koukám. Takhle. Takže zase crafting table. Tak šup. A uděláme si kolik? 33, to je moc. Tak řekněme takhle z půlky staků. Tak. No, to je 12, to už je lepší. Tak, šup, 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 šup. Super, zbyly nám tři. No, jsme nemuseli dělat, ale to je jedno. Tak, a já si semhle dám tohle. Tak, zhruba, jak to bude vypadat. Zase tady, když poteče láva. No, dáme to takhle. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Super, to bude krásný vzlet, jo. To bude paráda, úplně od konce mapy prostě poletíme. Já se jenom podívám, jestli tady nejsou třeba diamanty, co je tamhle, to je cín. To je moc vysoko. Tak, co tady máme? Máme zlato. Tamhle taky cín. No, super. Tak a teďka si jdeme sestrojit to nejdůležitější pro let do vesmíru. A tím je raketa. Takže si uděláme raketu a přemýšlím, jak s palivem. Palivo budeme taky potřebovat. Jo, už jsem to vymyslel, už zhruba vím, jak na to. Tak, akorát si nepamatuju, jak se jmenuje ten sosáček na to palivo. Zase mě to vždycky vypadne. Já vůbec nevím, tyjo. Je to takový malý, je to takový červený, dělá se to z bronzu. A vůbec nevím, jak se to jmenuje. Au. Tak, teďka si teda sestrojíme tu raketu. A
A pak nějak musíme vymyslet to s tím palivem, no. Tak, raketa, ta se sestrojí teda na tomhle, jak jsem říkal. A tady to je ve spodu, tady to je úplně nahoře, tady ty čtyři jsou tak. A teďka tohle z toho, takhle, super. A už teďka si ji můžeme vzít, ale my si sem hledáme takhle, jedna, dva, tři. A máme tam storage space 54, takže to si vezmeme. Jo, a tady to v podstatě už asi nebudeme potřebovat, pokud tu raketu nezničíme, což doufám, že se nezničí. Ona se dá zničit tak, že spadnete. Teď to bude hustý. To vám musím ukázat. To je paráda, jak jde se prostě. Vyskoč. Hop. To je fajné toto. Ale teďka nebudu blbnout, nebo spadnu dolů. Wow. Jak jí veze prostě po těch, po tom žebříku. To je hustý. Já jsem velký king, já jsem velký king. Kolik taková raketa může vážit, že jí prostě nese úplně jakoby nic? Já nevím, já si myslím, že pár tun asi váží, ne v reálu. Ale jak jí nese. Ale trošku se prohýbá, to je fakt. Je to tíha. Šup, a už nám stojí. Haha. Co to máme ty na té hlavě? Šedýho. To je divný. To je divný, možná tohle. To je jedno. Tak, máme prostě raketu. Když takhle do ní vlezu, jo, tak jsem prostě v raketě. A Numpad 9 je inventář. Jo, a ono nás to hodí semhle. OK, to si pak budu muset za kamerou přenastavit. Protože tam je pak v tom bordel. Hele, a zdá se mi to, nebo se ta raketa přetočila. Přetáčí se, hele. To je bomba. Takže já si ji nastavím takhle do prostoru. Ještě kousek, tak. O, ať pak startujeme jakoby a vidíme prostě takhle krásně ty itemy. To bude lítat, to bude paráda. No, my jdeme zase nahoru. Zase nahoru. Máme ještě nějakou čtvrt hodinku před sebou. Něco málo přes čtvrt hoďku, asi 20 minut. Takže si můžeme začít sosat trošku té lávy. Teda lávy, co to kecám. Myslím zase na něco jiného, co jsem chtěl vyzkoušet, ale chci sosat tu ropu. Takže přemýšlím, jak na to. Samozřejmě jsem ji už sosal, ale po r... Jo, to je ono. Portable Oil Extractor. To je přesně ončo. Třikrát bronz, dvakrát lít a jednou rudit. A to se dělá, to se dělá. Jo, přes indukční smelter. Takže já si ho budu muset stejně udělat. Dvakrát kupr, jednou cín. No, tož to je mi celkem jasné, ale potřebuji si udělat indukční smelter. Tak. Takže já si tady jdu napsat smel. Tak, ukáž. Jo, kýbl. No, mám vůbec ten machine frame? Asi ne, ne? Nemám. Potřebuji redstone. Tady ten. Potřebuji super, takže se toho zbavíme. Mám obyčejný uhlí. Tak, kýbl. Mám tady kýbl? Nevidím kýbl. Asi nemám. Tak si ho uděláme. Raz, dva, tři. A dvakrát kupr a dvakrát kupr, tohle, raz, dva, tři, čtyři a sklo potřebuji, úplně jsem zapomněl, co? Takhle, to máme, takže všechno se máme. Takže to zkusíme, shift klik, super, jednou, tohle si uděláme ručně, takhle, takhle. Tak a máme indukční smelter. OK, a dáme si to zhruba někam semhle zase. Jak vidíte, zase má toto rozhraní, jo. Na tom není v podstatě co ukazovat extra. Každopádně, já na to potřebuji přivést proud. Na to do toho. Do toho potřebuji přivést proud. A ten se logicky, že jo, přivede trubkou. Tak, teďka odevzdáme trubky.
a vezmu nějaký dřevěný uhlí. Ale ještě předtím vezmu... Já zase jsem takovej prostě zvrklej. Vezmu nějaký cín. Tolik by mohlo stačit, že jo. Já se schválně ještě podívám. Portable oil, to je ono. Třikrát bronz a bronz se získává... Dva se získávají. Třikrát kupr a jeden ten. Takže si vezmu raz, dva, tři. A tady mám dva, takže raz, dva, tři. Takhle, super. Tak, já to tam jdu vložit. A jak vidíte tady, tak zase budeme něco získávat. A to něco je to, o čem jsem hovořil už v X-tém díle. Někdy ze začátku. Tak, já si hledám takhle třeba šestou uhlí. Někdy ze začátku jsem o tom hovořil. Silver. A hovořil jsem o tom proto. Už se to nabíjí. Protože jsem věděl, že to někdy budeme potřebovat a využívat. Co to umí? To jsem si mohl nechat, to je jedno. Co to umí? Vlastně asi 15% šance je, že při přepálení nám to semhle vyhodí... Slak, nevím, tak nějak se to jmenuje. A pak, když jich budeme mít 9, tak z toho můžeme udělat vlnu, což je úplně úžasný prostě. Teda aspoň já to považuji za velice úžasnou věc. Tak, teďka budu smeltit co nejmíň. Protože jinak se k tomu neprokopeme asi nikdy. Wow, mám toho strašně moc na přepálení a nevidím se z toho. Asi to tyho nikde nepřepálím. Tak... Jo, kýbl mám teda, no, to je jedno. Takhle si vezmu tohle. A můžu si zatím udělat pár oxygen věcí, než se nám udělá tamto. O, oxygen. To je tady to. Počkat, to máme, ale já potřebuji tohle udělat. Jo, to je 3x týn, 4x invar. Takže, 1, 2, 3, 4x invar, 3x cín a... jasně, ještě 7x cín, 10x cín a jednou lead, takže 10x a jednou lead. Kde máme ten lead? Tmavej, škaredej, nevidím. Kde máme lead? To jsem ho hodil někam jinam. Nebo jsme ho neměli? To je blbost. To je hloupost. Tady je cín, tady je lead. Úplně nevidím, ne? Tak. OK, takže to zkusíme přes shift klik. Šup, máme jednou. Šup, máme po druhé. Šup, tak to nepůjde. Takhle. Tak, raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři. Teďka semhle dáme tohle a semhle tohle. A máme oxygen koncentrátor. A teďka potřebuji nějaký drubky oxygenový. A ty jsou tady. Tak, máme jich 34. Jinak ještě jsem nepřišel na to, jak se dá ve vesmíru produkovat kyslík, takže on se tam dá nějak manuálně dělat. Už máme plnou výbavu. Nějak se tam dá manuálně jakoby vytvářet, ale já vůbec nevím jak. Když tam zasadíte sapling, tak ten sapling uschne, jo. Takže tím to nebude. Tak fakt netuším. O, ono to ještě produkuje, tak to dáme tady přepalovat onem. Ať neplejtváme uhlím, kolik ho tam je. Ještě jedno, takže to si takhle vezmu. Tak, OK, jdeme na to. Potřebuju redstone, ten máme tady nahoře, že jo, a pak potřebuju dvakrát ten lead. Tak, super, teďka teda. Raz, dva, tři, raz, dva a lead. A máme portable oil extractor. Je to úžasná věcička, ale v podstatě je nám k ničemu bez... teďka je... Kan... Jo, tady bez toho. Bez liquid kanistrů. Těch, čím víc si uděláte, tím určitě líp. Mater cannon. Cože? Energie 200 000, nebo co to je, nebo 200 kilojoule, nevím. No, to je jedno. Nějaký prostě materiální kanon, asi že to střílí materiál.
Tak, potřebujeme prostě liquid kanistr. Takže, já si tady vezmu tohle, pak si vezmu tohle, to si vezmu ale víc a vezmu si i sklo. To máme tady. Tak, ukáž. Jo, vzal jsem si lít, vzal jsem si lít. Tak a kolik máme? 11, takže si to můžu udělat celkem 11. To je takhle. Tak, to vyjde na 16, takže takhle, super, šup. A máme plno. Aha, počkat, takhle, já si to dám takhle. Tak, teďka si tadyhle musíme dát tohle. To je jedno, dáme si to takhle. Tak, tak, tak. A tadyhle si dáme sklo a máme jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý a osmý. A já si myslím, že i to by mohlo postačit přece jenom na co ho mít tolika, že jo? Tak. OK, uklidíme itemy. Jako je tohle, tohle. Co dál? Tohle, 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 to je jedno, toho se tady můžu takhle zbavit. Tohle, tohle. Saplingy, sklo. Semhle hodíme tohle a tohle. Semhle ještě tyčky. Tak. Jo, semhle hodíme to uhlí a dřevo. A semhle hodíme jividuty. Tak. No a teďka je to jednoduchý. Dáte X-ko, což je mapa, a podíváte se, kde je černá oblast. Takže směrujete směr černá oblast. Tam je sice blíž, ale to je jedno. Já si myslím, že všechno časem prostě vybereme. Tak, a musíte to najít. Musíte najít, kde to je. Tak. Pum, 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 hop. Tak, tadyhle je teda černá oblast a je to ropa. No, a vy do toho musíte vlézt. A dává mi to nějakou damage. Ale stejně to zkusím vybrat. Nejde to. Tohle to je šílený. Tohle to fakt nesnáším. No. Většinou ropa je to, co je takhle rozlezlý, jakoby do XK a tak, že to nemá takovýhle tvar přímej. Tak, ještě máme nějakých 11 minut, takže já si myslím, že si stihneme něco nabrat. Abych vám jenom ukázal, jak to funguje, a pak bychom si udělali případně rafinérii. Takhle, když do toho vlezu, tak vidíte, že mi to nedává žádnou damage. No a vy k tomu přijdete a pravým tlačítkem to takhle začnete sosat. Mělo by se to zobrazovat nebo objevovat i v podzemí, ale je to takový v tom podzemí takový blbý, že to prostě nevybíráte stoprocentně. A tady v té verzi toho tekitu je to přidaný i takhle venku. Nevím teda, jestli to je z nějakého jiného módu, ale každopádně je to super, protože vy takhle můžete vlastně vybírat venku a nemusíte se hrabat do podzemí nutně, že jo? Tak. Akorát je to takový, že vás strhávají ty proudy, no. A jak vidíte, tak už se nám to tady stává jakoby prázdnýma políčkama. Já se takhle podívám, už mám jeden skoro plnej. Tak. Pojď. Super, vyber to. Vybírej dál. Vykradem tady všechnu ropu. Tak. Nehopsej. Jen krať, šup. Potřebujeme hodně té ropy. Samozřejmě je tady i pumpa, ale tam jsem nepřišel na to, jak by to spolu vlastně fungovalo, protože vy musíte dávat tady ty kanistry do té rafinérie, abyste z toho vyrobili nějaký to palivo, jo. Takže to jsem ještě teda upřímně neskoušel, takže nevím, jestli to funguje, že byste třeba rovnou z té pumpy to sosali do té rafinérie, to fakt netuším. Ale i takhle si myslím, že to je aspoň trošku zábavnější a je to příjemnější. Tak, já tady vylezu nahoru. Ať mě furt neberou ty proudy. A takhle to krásně vykrademe. Tak. Šu, pojďte kluci, pojďte ke mně. Tak, další. Je postupně vlastně potřeba takhle oblejzat ty bloky. Jo, a ono to pomalu začne mizet a vám se to bude objevovat v těch kanistrech. Tak, tady to vlastně je i totožný s tou verzí Galacticraftu, kterou vy znáte.
ale spousta věcí, jak jste viděli, tak je tady úplně jiných. Třeba ten Lead Ingot a tak, prostě v té jiné verzi nejsou. Tak, já se podívám, jo. Naplníme ještě tady ten kanistr. Tak, tady to nemůžu dosáhnout, super. Tak, už je to plný. Tak, a my jdeme domů. Tady je Enderman. Tamhle je domov, jo. Tadyhle přímo stříká ta ropa. Takže pomocí pumpy by to mělo jít nějak vytáhnout, ale jak říkám, neskoušel jsem to. Nemám s tím zkušenosti, takže vám nemůžu říct, že to opravdu funguje. Tak. Teďka, co s tím? Potřebujete, jak se to jmenuje? Rafinérie. Potřebujete rafinérii, která vlastně vám tady z té ropy udělá z toho, jak to říct, olej, benzín. Olej to je palivo, prostě benzín. A já to musím tady najít. Rafinérie. Tady je rafinérie. Tu ne, ale koukám. Tady jsou tartlové. Sakra, jak se to jmenuje? Tak to zkusíme. Takhle. Galacticraft. Aby nám to ukázal všechny recepty Galacticraftů. A tady. Refinery se to jmenuje. Takže tak, potřebujeme zase kameny. Já bych měl mít nějaký dlaždice tady. Jo. Takhle 8. Tak. O, tady nám ani nevyšlo uhlí. Takže já semhle hodím tohle, tohle si vezmu. Tohle hodíme semhle. Tak a budu potřebovat, tam je Cooper. Cooper kanister, ten se dělá stejně jako cín kanister, ale z Cooperu. Logicky, že jo. Takhle 7. Pěkně pomalu, teď máme na to čas. Máme kolik? Nějakých 6 minut. A to si myslím, že bychom měli stihnout vycraftit. Tak, machine frame, to je zlato zase, ty brďo. Čiže ho máme tolik. Teďka sklo, máme 3. Nemáme sklo, help me please. Já jdu teda se podívat tam, jestli máme, anebo nebo tady. To je jedno, protože nám chybí poslední kus do 8. Tak a tohle jsem nechtěl kosti, že jo, ale chtěl jsem tohle. Tak. Koukám, že nám toho docela dost chybí. A takhle vezmu dřevěný uhlí. Sice obyčejného máme taky dost, ale tak nevadí, že jo. Tak a jo, a ještě potřebuju 1, 2, 3, 4. Pak potřebuju tohle a tohle a tohle. Tak, super. Tak, teďka si uděláme teda tohle z toho. Teďka přemýšlím, to bylo spíše obráceně asi. Uvidíme. Takhle, no, obráceně, to říkám. Sklo nebylo v rozích. Tak, takhle. Máme machine frame. Já si to kliknu zase takhle. To budu potřebovat 2 lead ingoty. Tohle to vypadá na redstone. Tak, shift click, super. A teďka 2 lead ingoty jsou tady nahoře. Tak. Paradom. Tak a zkusíme to takhle. Ne, něco nám na to chybí. Já se musím podívat, co. 2 kameny, ty máme. A teď to máme všechno. Aspoň teda to tak vypadá, že to máme všechno. Takhle. No, máme to všechno. To je zajímavý. Tak, máme rafinérii, což je super. A teďka si zase vezmu trubky, které přenáší energii. A jak to sem hledáme? Dáme to takhle. Já to pak tady možná poupravím. Dám semhle tohle. A semhle dám vlastně vypráznit tu ropu. Jestli se tomu dá říkat ropa, asi jo. Tak, já se mrknu. Tady je to prázdný, tady je to plný, plný. A tady potřebujeme energii, takže já si takhle vezmu 5 kusů uhlí.
Tak a dáme to sem. Schválně uvidíme, jestli i na takovou dálku to odlítne. Hele, letí to. Super. No a teďka tady stačí kliknout. Když na to klikneme, tak ono to. A tady hele začne nabíhat proces. Máme ještě 3 minutky, takže to stihneme se podívat, jak vypadá ten proces. A já bych šel za kamerou zase natěžit trošku té ropy. Tak. A už to bude na půlce, takže super. Jo, počkej, Galactic Craft je super, ale teďka potřebuju oxygen, cargo, cože, leader, to ne, já potřebuju fuel loader se to jmenuje. Tady to, přesně tady to. Jo, zase potřebujeme induction pads. Pulverized obsidian. A já vám ukážu teďka, když už jsme v tom. Už to, už tady máme vlastně palivo a to palivo, když dáte tady ten prázdný sen, tak vlastně vám z toho vysosá to palivo. Ale já jsem vám chtěl ještě ukázat jednu věc. A to sice, když vezmu dřevo, a to jakýkoliv, ale musí být jakoby takhle celý dřevo, nemůžu to být prkna. A hop, vezmu tady ten šutr. Takhle dám ten šutr a vezmu dva kusy. Tak z toho vznikne obsidián, což je úplně bombový. Počkat, já to udělám takhle, šup. No a máme 11 obsidiánů, hoho. Tak, super. A budeme potřebovat teda pulverizet obsidián na to sklo a ještě něco. Pulverizet lead. A nebo obyčejný lead ingot, takže určitě použijeme lead ingot, jo. Tak, koukám, máme minutku, zase ideální čas na rozloučení. Takže já vám děkuju, že jste se na to podívali, že jste případně okomentovali, dali like, anebo kdo ještě nedal, tak velice důležitý odběr. Doufám, že se spolu uvidíme u dalšího dílu z našeho Techitu na verzi 1.5.2, protože jak vidíte, tak je to velice zajímavý. A už jsme docela blízko k cestě do vesmíru. Takže já se budu těšit, až se tam vydáme. A doufám, že se tam nebudu vydávat sám, ale že se tam vydáme spolu, společně. Protože jedině pak je to super. Tak, tady se nám to přepaluje. Já doběhnu rychle, ať to pracuje dál. No a já si myslím, že jsem řekl všechno tak nějak, co jsem chtěl. Že jsme udělali zase nějaký ten pokrok v té hře. A teďka mě napadá jedna věc. Ještě vám ukážu, než odejdeme. Než to ukončíme. Když dáte... Jo, to potřebuji rychslek. Když dáte rychslek a dáte silver ore, tak z toho dostanete 3 silver ingoty. A to platí vlastně na všechno, jo. Nejenom na to. Akorát jak se tohle... vyrábí. Vypadává vám to občas. Ale musíte pálit tohle. Dusty nefungujou. Nefungujou, to je škoda. Nevadí. Takže to tam necháme. No a akorát čas končit. Už jsme asi přetáhli minutku. Každopádně mě to nějak netrápí. Děkuju teda. Mějte se zatím krásně. A u dalšího dílu se na vás budu těšit zase já. Takže čau.